Mrtvice není jediná těžká životní situace, se kterou se můžete potkat. A některé mohou vypadat mnohem nenápadněji. Následně pečujete o své postižené děti, nemocné rodiče a v určitou chvíli už to prostě nejde. A nebo jste možná sami a potřebujete pomoci, abyste mohli zůstat tam, kde jste doma. Možná už to doma ani s podporou nezvládnete a potřebujete pobytovou sociální službu. Vybrat vhodnou službu je důležitý krok, ale zároveň je potřebné vědět, na co máte nárok, jak vše reálně a vhodně nakombinovat tak, abyste si udrželi co největší kvalitu života a samostatnosti. Jednou z možností je webový portál vysocinapečuje.cz, kde dostanete nejpodrobnější a hlavně souhrnné informace na míru své konkrétní tíživé situaci. Na jednom místě takhle filtrace různých kritérií, která jsou pro vás předpřipravena, najdete tu nejcílenější nabídku sociálních a zdravotních služeb, sociálních dávek, kompenzačních pomůcek i kontaktů na osoby, které vám nejblíže vašemu bydlišti s řešením situace pomohou. Jako rozcestník mohou sloužit i vzorové životní příběhy osob, které ukazují, jak lze různé situace řešit. Web je i kontaktním informačním místem pro pečující, to je ty osoby, kteří v domácím prostředí pečují o své blízké a často jim chybí informace, možnost sdílení či vzdělávání. Budou pro ně připravena ukázková videa a také nabídka bezplatných vzdělávacích seminářů, užitečných odkazů na další platformy, webové stránky a mnoho dalšího. Pomoc najdete na webu vysocinapečuje.cz.